Zdar rybářky a rybáři, tak konečně s Jirkou zase na rybách po 3 týdnech. Minule jsme měli zimu, vítr, teď je krásně sluníčko, uvidíme, jak ten týden dopadne a minulý týden vlastně jsem dával na svoje YouTube kanál video test Boilies 2026, má to desítky tisíc zhlédnutí, což mě ohromně těší a chci za to poděkovat. A když jsme s Jirkou přemýšleli vlastně na co zaměřit tuhletu výpravu, tak nás napadlo, že tohle Boilies od značky Fencel je vlastně velmi málo známé, je to skutečná novinka na tom trhu, tak jsme si říkali, že bychom mohli objednat vlastně celou tu řadu těch 4 Boilies, když dneska už jich je prý 5, a že bychom to tady mohli vyzkoušet, abyste měli nějaké praktické zkušenosti právě s tímhletím Boilies. Jirko, jaký by si dal tip na Boilies, který tady bude nejvíc fungovat? No minule jsem chytil kapra na ten prehistorik, nicméně měl jsem na něj 2 záběry, ale z jednoho místa, takže to nemusí být jenom tím Boiliesem, ale možná i tím místem. Nicméně ten prehistorik je snad jediný smrad, to ostatní celkem voní, takže já bych pořád věřil tomu prehistoriku. No, ta celá řada, když to vezmeme tady zprava, to je prehistorik, tady to je chili pepper, tohle to je squid plum, tedy vlastně švestička a tropický krill. To Boilies vypadá dobře, máme tady k tomu i kompletní řadu, to znamená deepy, tady jsou popapky a dokonce jsme si objednali jako novinku i balansky, takže to budeme zkoušet a uvidíme, jak to dopadne. No. Budeme se těšit, jsme zvědaví oba. Tak tady máme první závoz. Dojedeme na místa, který jsem si prohlídl z dronu. Budu to teďkom dopoledne, protože čekám, že bude velmi teplo. Budu to dávat do toho oblouku, do té hloubky někde okolo 3 metrů. Je tam vlastně, je to místo, který jsem viděl z hluky kaprů na dronu, byli tam teda i cejni, tak uvidíme, co to udělá. Tam to nechám celý den, uvidíme, jak si budou záběry a na noc to potom přisunu do břehu a dám to do svahu řádově na 1,5 metru na 2metrovou hloubku. Tak to je taková základní taktika pro ten první den. Vlastně budu používat v zásadě to stejný, 180 olovo, chytám na nějakých 230-240 metrů. Takže 180 fluorokarbon, tady je obratlík, tenoučka, měkká šňůrka, multirig a vlastně 21 koule asi říznutá popapka a k tomu vlastně na PVAčku pár kuliček.
Tak z hlediska jednotlivých boilies začneme asi s tím, co jsme testovali, a když tak se podívejte na video před zhruba 3 týdny nebo před měsícem, který se jmenovalo Test Boilies 2026. To první boilies se jmenuje Prehistoric. A Roman Fencl, já nejsem žádný odborník na jeho boilies, prostě napsal, že je to jakýsi návrat k té původní stravě kaprů, že jsou tam jako ty čerstvé patentky, že je to bez přidaných aromat a že je to prostě postavené na prémiových rybích moučkách. Já musím jenom potvrdit, že jo, protože Prehistoric nám skutečně chytá velmi dobře a to, co je vlastně, to, co jsme minule neměli, tak má tady ještě k tomu balansky, což je fajn. Sice bych asi volil trošku možná jinou barvu než tuhletu výraznou svítivou, ta se spíš hodí na popapky, ale senzační, že ty neutrálně vyvážený už v sortimentu má. Pak jsou tady samozřejmě tyhle ty popapky, které používáme a používáme i deep. A já jsem to udělal tak, že úplně normální boilies, který jsem si vzal jsem si zvlášť krabičku a do té krabičky jsem si vlastně 24 a 20 nadýpoval. Takže takhle to používáme a zdá se mi, že to funguje úplně skvěle. Byl to velký boj, vyrazil jsem a díky tomu, že jsou vlny, tak jsem zamotal celkem 3 šňůry, 2 svoje, ještě jednu Jirkovu, takže jsem se chvíli soustředoval na to, jak se vymotat ze šňůr. No a potom nastal souboj, tahal mě, myslel jsem si, že to je jeseter, ale nakonec jsem si něho ukázal krásný šupík na váze 24-40, má z něho velikánskou radost a vy ho za chviličku uvidíte, jenom na okraj boilies Prehistoric. Jsme tady vlastně více jak 24 hodin a tohle je první pořádná ryba. Paráda, děkuju. Přesně 24,5, dokonce o 10 deka větší. Tak přišel konečně kapřík 20+, přesně 24,5 na Tropic Grill. Druhé boilies, které vám chci od Fencla představit, je chili pepper. Jak už název říká, je tam chili, je tam pepř a samozřejmě, že to boilies je postaveno na chili pastě, na kajenském pepři a také jsou tam lehké potóny česneku, doprovázané tím pepřem. Když si k tomu čuchnete, to boilies je skutečně velmi výrazné a ze své zkušenosti bych si tipl, že tohle bude chytat spíš ve studené vodě. Ale říká se, že je to celoroční, samozřejmě to budeme muset odzkoušet, protože zatím teplota vody tady u nás je nějakých 16-17 stupňů. Já jsem si samozřejmě zase nadýpoval pár kuliček, abych je měl nachystané zvlášť, pokud bych potřeboval něco výraznějšího. Udělal jsem tam jak 20, tak i 24. Deep k tomu vidíte tady, v kterém jsem to deepoval, je ho tam vlastně dostatek, je to super takhle udělané. Výhodou toho je, že i u tohohle typu máme balansky, to znamená neutrálně vyvážené boilies a popapky, kterými většinou já chytám, že chytám na jednu těžkou kouli, jak tomu dávám popapku, případně to seřezávám. Na tohle boilies nám zatím spíše chodili jeseteři a takovéhle typy ryb, ale ještě nevíme, jestli to není místem. To znamená, aby jsme vyloučili tuhle záležitost, protože kaprů na to zatím bylo málo, tak uděláme to, že začneme boilies střídat na jednotlivých flekách, odkud nám chodí záběry. Takže až teprve ke konci týdne uděláme opravdu skutečné vyhodnocení.
Opět záběr za bílého dne, tentokrát na švestku, ale v tom větru to bylo peklo. 19,5 kg. Tak tohle je noční zářez, pěkná jízda, klasické zdolávání a tentokrát mu zachutnaly švestičky z naší zahrádky, tedy Plum Squid od značky Fensl. Taková klasická šupinatá potvora, 20,5 kg, máme radost. Tak v noci přišel záběr, byl to padák, tak jsem se řekl, že to bude cejn a vyklubal se z toho krásný kapr, 26 kg. A na co ti přišel, Jirko? Prehistorik od Fensla. Krásná rybička. No fakt nádherná. Krásný kapr, 25,4, oliheň švestka. Tak máme středu ráno, jsme zhruba uprostřed týdne a musím říct, že zatím to funguje úplně perfektně. Já mám pár pěkných kaprů, boilies funguje, pak samozřejmě budeme průběžně hlásit nebo na konci hlásit výsledky. Jirka má týden plný zázraků, u něho je to, jak chytá vlevo a kam fouká ten vítr, tak tam lape jednoho krásného kaprana do 20 kg za druhým, to je, když pustíte opici do skladu banánů, takže fantazie. Pravidelně už střídáme boilies na prutech, aby jsme se přesvědčili, jestli je to místem, a nebo jestli je to boilies. Takže doufám, že ty výsledky budou rozumné a objektivní a že vám na konci budeme moct podat nějaký pořádný report. Třetím boilies je mango, ananas, kyselina máselná a k tomu silný kryolový základ. Tohle boilies je skutečně zajímavé. Jmenuje se Tropic Kryol. Ten kryol mě na tom skutečně zajímal, ale když si tohle boilies vezmete do ruky a čichnete si k němu, tak skutečně voní jak tropické ovoce. Člověk by se do toho nejradši zakousal. Když jsme to poprvé s Jirkou otevřeli, tak jsme se trochu smáli, že to vypadá jak ananas od Decathlonu, ale to boilies je skutečně velmi kvalitně udělané a co víc, Jirka má v podstatě za ty 2 dny na tohle boilies vlastně největší počet záběrů, což je úplně fenomenální. To boilies skutečně krásně voní a samozřejmě, že k tomu máte dip, máte k němu popapky, které jsou tentokrát kombinované žluto-červené a samozřejmě je to zase doprovázeno těmhle malými spreji, kterými se můžete buď ty balansky nebo ty popapky ještě výrazně zatraktivnit. Jsem zvědavý po tom, co budeme zaměňovat boilies na jednotlivých prutech, jaké budou celkové výsledky. Tak je čtvrtek, překulili jsme se do druhé části týdne,
doteďka to byla hitparáda. Především Jirka mazal jednoho kapra za druhým, tak to je fakt jako super, ale změnilo se počasí. Zatáhlo se, přestal foukat ten silný jihovýchodní vítr a fouká teď tak nějak, spíš teda nefouká. A to jezero je jako kdybyste vypli vypínačem. Já jsem měl teda v noci dneska ještě toho jednoho 16-kilového lisce, ale jinak prostě akorát sejno, no, takže z nás budou možná sejnobejci. Ale chceme toho využít a trochu si povykládat ještě o tom boilies, který tady testujeme. Já tady mám krabičky, tohle to je ten prehistorik. Já když jsem se na tu kuličku díval, měl jsem pocit, že je taková docela jako hrubá. Když to ale rozříznete, tak je tam v podstatě v tom řezu je to čisťonký. A musím říct, že neměl bych obavy v tom, jestli to tam vydrží těch 24 hodin, možná dokonce 48. Zatím boilies, na který bylo relativně nejméně záběrů, je tohleto, to je chili, s čím to je? Chili? Jo, s chili s pepřem. Je to hodně vonavý a výrazný. Myslím si, že na studenou vodu by to mělo fungovat dobře. A i tohleto boilies, když se podíváte na tu vnitřní strukturu, tak to ve mně úplně nebudilo důvěru, ale bez problémů tam prostě 24 hodin v té vodě vydrží. Teď je ta teplota vody nějakých 17-18 stupňů. Jirko, ty jsi měl asi nejúspěšnější tyhle ty dvě boilies, co? Samozřejmě nepočítal jsem s tím, že přijde tolik záběrů, protože až tak často to nemívám. Takže jsem přišel téměř o všechny zátěže. Kapři mě překvapili a z kraje začalo brát teda nejvíc. Tady na ten Tropic Rio. Tropic Rio, no. To byl jeden kapr za druhým, myslím 3 nebo 4 během prvního dne. A hned v zápětí jsem místo vystřídal a dal jsem na to stejné místo tady ten plum squid a měl jsem 4 záběry vlastně během asi 8 hodin, z toho 3 kapry a to 4. jsem neviděl, to se mi vyháklo, takže ten Tropic jsem bezpečně dohnal. A toho největšího, tu 26 si chytil na co konkrétně? To bych si vzpomněl. No, to se budeme muset podívat do statistiky, no. Já se ještě na vteřinku vrátím k tomu Tropic Krill. Tropický krill, jako opravdu ten ananas a mango z toho úplně čiší a u tohohle boilies jsem měl nejmenší důvěru, co to udělá ve vodě. Ale mám takový pocit, jako kdyby se ta kulička zatáhla a když jsme to vytáhli po nějakých x hodinách relativně v teplé vodě, tak opravdu se to ani nedrobí, ani se to prostě nějak neto. Takže po téhle stránce, říkám, jsem měl obavy, protože ty boilies, které jsou takový ty dlouhotrvajší, mají trošku jinačí strukturu, ale musím říct, že i ten Tropic Krill vlastně vevnitř krásně čistý řez a vypadá to dobře, no. Tak co navrhuješ, co změnit teď momentálně? Jak je zase přelstít? Malinko jsem to posunul, ale chci dát doplnit tu 26, jsem chytil na prehistorik. Takže nakonec prehistorik. To ten pravý prut vzadu, takže no. Prehistorik. Já jsem měl nejvíc kaprů právě na prehistorik a teďkom, protože jsem zase, každý den to měníme, tak v poslední době mě nejvíc chodí záběrů na tu švestku s tou olihní. Ale těžko asi rozlišit, jestli je to místem, protože ty místa střídáme a když z nějakého místa ty záběry chodily, tak jsme to udělali tak, že jsme potom tam třeba to boilies vyměnili. A ty záběry chodily dál, takže to je známka toho, že to místo je dobrý, ale i boilies, protože ty kapři tam dejme tomu jsou, ale musíte mít dobrý boilies, abyste tu rybu v podstatě chytili. No a teď co s tou taktikou? Co bys navrhoval poslední 2 dny? Já jsem to dneska ráno popřevážel, každou tou kouli jsem kousek posunul, zhruba o 10-15 metrů a dal jsem to i do větší hloubky. No. Chytal jsem tak na 3,5 a 4 metrech a teď to mám na 4,5 a 5. Já se snažím dodržet takovou tu prastarou taktiku, kterou jsem vypozoroval už léta zpátky, a to je to, že když přes den fouká, tak většinou ty záběry přichází, jak se říká, z volné vody a z hloubky. Takže pruty, když fouká, mívám na hloubce a v okamžiku, kdy večer se většinou ta voda stiší a přestane foukat, tak večer ty pruty převezu a dám je třeba blíž ke břehu nebo je dám přímo třeba i do svahu. Jestliže tady okolo nás je řádově 5metrová hloubka plus minus, tak to dávám třeba do 2 nebo do 2,5 metrů přímo jakoby do svahu.
tahle taktika nám, jak se říká, funguje. Máme záběr, tak přerušujeme natáčení a jdeme chytat ryby. Čau. Tak jsme se před chvilkou na lodi smáli, že jezero jako když vypne, že to přestalo brát a hned na konci prostě bláziné, cirka 3 záběry, 3 krásný amury, z něho je amuroběc, nějakých 20 kg, pak 15, pak tuším 14 kg, prostě nádhera. Jsou 2 příchutě, které jsem historicky vždycky miloval. Vzpomínám si, jak jsem si v roce tuším 98 kupoval boilies od značky Mainline, což byl plum švestka. A od té doby samozřejmě různé rybářské značky si s tímhle příchutí vlastně zabývají. A proto jsem byl hrozně natěšený na to podívat se na tohle boilies, které se jmenuje Plum Squid, tedy je to kombinace sladké švestky, voňavé švestky a silné olivňové vlastně esence výluhy. Je to boilies, které je neuvěřitelně voňavé. Když si k němu čuchnete, tak prostě cítíte, jak když jste, říkám, ve slivkovém sadu. Krásné, má to takovouhle namodralou barvu. Řada, říkám, firem už se o takovéhle podobné boilies pokoušela a pokud vím, tak většinou i velmi dobře fungovalo. Tak jsem zvědavý, jak to bude u značky Fencel. Samozřejmě, že Fencel k tomu dodává zase klasickou sestavu, kterou tady mám, to znamená deep, kterým jsem si do krabičky pěkně nadýpoval, zvlášť boilies zase 20, 24, abych měl obě varianty. Jsou k tomu takovéhle krásné do fialova popky. A pak samozřejmě i neutrálně vyvážené boilies, které používám nejraději, speciálně když chytám ne na pevném dně, to znamená na bahně a tak dále. Takže i Plum Squid už má dneska několik kaprů na svém kontě, myslím si, že jednoho amura. Jsem zvědavý, jak dopadnou výsledky na konci týdne. Tak dovolte mi ještě chviličku mudrovat. Včera byl úžasný den. Jirka si zachytal amury, měl hned 3, 14, 15 a 20 kg. Jeden z toho byl černý, takový ten vzácnější. Já jsem ještě v noci měl malýho přerostlýho vánočního kapra, tak okolo, já vím, 7-6 kg. Pak jsem ještě chytil malého sumce, jinak je klid, tak jsem si vydal na malou procházku, ale o tom jsem mluvit nechtěl. Chtěl jsem vám jenom říct vlastně věci ohledně boilies značky Fencel a kyselosti vod. Obecně se říká, že když je voda neutrální, tak má pH okolo 7, když je pod 7, tak je to kyselá voda, když je nad 7, tak je to voda zásaditá. Tady tahle jezero má právě okolo 7, takže si myslím, jde totiž o to, jaký boilies je vhodný pro určitý typ vody, tedy i vlastně výběr boilies od značky Fencel, jaký byste si měli vzít na různé typy vod. Jestliže je voda kyselá, je to tím, že je tam hodně bahna, jsou tam živočichové rostliny produkují CO2 a ta voda je kyselější, má tedy pH pod 7. Když je to většinou čistá pískovna s průzračnou vodou, tak je ta voda zásaditější a má vyšší pH jak 7.
jediná rozumná rada, kterou vám můžu říct, když si nebudete jisti, kterou značku a který typ boilies vlastně zvolit na daný revír, tak už pár měsíců se na to chytá a zkouší. Myslím si, že i firma má už nějaké ohlasy na to svoje boilies a oni prostě se zeptejte, jaké boilies byste doporučili na tento typ vody a právě podle skutečnosti a statistiky si myslím, že vám budou schopni říct, jaké boilies si máte vybrat. Závěrečná rekapitulace. Blížíme se do finále, takže je čas i na nějaká ta čísla. Já jsem si to tady připravil na papírku, celkově jsme chytili 30 ryb, z toho bylo 20 kaprů, 7 amurů a 3 esetery. Jirka má teda na kontě 20 ryb, já teda jenom 10, takže Jirko, blahopřeju. Děkuji. A z toho největší ryby já jsem měl 24,4 kg na Prehistoric. Jirka má největší rybu téhle výpravy 26 kg taky na Prehistoric. Celkově 6 kaprů bylo přes 20 kg, z toho Jirka měl 4 a já jsem měl 2. Takže i tohle vypadá, že Jirka byl zhruba 2krát lepší než já. Tak. A teď, co se týká boilies. Musím říct, že všechny 4 boilies pravidelně jsme střídali. Vemte si, měli jsme k dispozici 8 prutů a 4 typy boilies. To znamená, každé boilies bylo vždycky v jeden den na dvou prutech. Střídali jsme to podle toho, jak chodili záběry. Chili pepper a Tropic Krill měli celkově 6 ryb, nebo po 6 rybách. Já jsem zpočátku myslel, že Tropic to vyhraje, protože ty první dny byly ve znamení tropiku, ale pak se to změnilo. Prehistoric nachytal 8 kaprů, ale měl ty 2 největší a Squid Plum, tedy švestka z olihní, to vyhrály. Celkově to bylo 10 ryb. Nicméně, já osobně musím říct, že všechny boilies se mi líbí. A Jirko, tebe se chci zeptat, jak hodnotíš tuhle výpravu? Tak jak můžu hodnotit výpravu, když jsem přechytal pazderu poprvé v životě, takže za mě super, doufám, že to nebude naposledy. A kuličky asi fungovaly, evidentně svědčí o tom ty čísla, takže z kraje to bralo víc. První 2 noci jsem se nevyspal, teď už je to volnější, ale za mě super. No, ty poslední 2 dny už byly slabší, už v ten čtvrtek, pátek se to pomalu utlumilo. Vlastně na dnešní den jsme měli 0, mimo to, že nás otravovali cejni, kteří se nám tady pod nohama třou, a v podstatě dnešní den je také bez záběru. Z mého pohledu musím říct, že blahopřeju značce Fencel, že vyrobila 4 druhy boilies, které všechny chytají. Bude záležet na to, na jaký typ vody pojedete, ale kdykoliv si vyberete kteroukoliv z těch 4 značek, si myslím, že rozhodně neuděláte chybu. Krásná ryba, přišel z hloubky 3 metrů na Tropic Krill. Bylo to tam od včerejška od večera.
Největší ryba výpravy. Tak viděli jste to, Jirka tahle výpravě nasadil korunu, 28 kg živé váhy, šupík na Tropikryl, takže má skutečně jednoznačně nejkrásnější a největší rybu téhleté rybářské výpravy. No, uvidíme, co v noci. Tak do posledního rána mě probudil kolem 5. hodiny zvuk hlásiče a vyklovala se z toho na rozloučenou takováto krásná přesná 20. Zachutnal mu prehistorik. Poslední ráno Jirka se rozhodl, že to tady totálně zabije. K té 28. večer přidal ještě dneska ráno nádhernou 20 kulatýho bochánka rozloučenou, tak to je úplně super. Tak to máme definitivně za sebou. Rybářská výprava, kde jsme testovali 4 druhy boilies od značky Fencel, je za námi. Myslím si, že ji hodnotím velmi úspěšně, Jirka vele úspěšně, k čemuž mu blahopřeju. Chytili jsme pěkné rybičky, užili jsme si pěkný týden, vyzkoušeli jsme si nové typy boilies, které jsme neznali a myslím si, že ani jedno z těch boilies nesklamalo. Má rada je taková, zeptejte se i firmy Fencel, když jedete na konkrétní revír, které by vám doporučili. Máte k dispozici ovocné, sladké i masové, takže měl by si z těch 4 typů každý vybrat, nehledě na to, že jsem slyšel, že Fencel už chystá další 1 nebo 2 druhy, které brzo budou v prodeji. Takže děkuji za spolupráci značce Fencel. Doufám, že tohle video pro vás má ten přínos, že jsme vám řekli užitečné informace. Chci poděkovat za pozornost, za lajky, za odběry a budu se na vás těšit příště a už chystáme další překvapení.